Že už nemám tolik času, myslím si, že všechny chvíle s ním ale za prodásem dělávu. Ne, to není pravda, nevím, jak mám říkat, že se snažím jenom něco dělat, co má význam. Aspoň pro mě, moje český vítězství, který mě drží na nohou v tomhle světě loží. Jenže tu nějakou posunout se to nepřijde.